To zní jako útok na bodáky. Tohle bude horší. Jo, to jsou bodáky, čověče. Do nich! Vyžeňte, jo, gardisti jsou venku. No tam vlastně granátníci, vyžeňte je všechny. Vyžeňte je všechny. Vy byste se taky mohli vrátit. Tohle měla dělat trochu starosti. Nedá se nic dělat. Vezmeme jich co nejvíc sebou. Doufám, že to někdo přežije aspoň. Pryč s nima. Nekecej. Aspoň vy něco udělejte. Ale někdo se vrátil. Tady budeme stát a budeme to bránit do posledního muže. Tuhle pozici proti milici a fuzilíru. Fuzilie. I když morálka teda nic moc, no, přiznejme si to. Mohli byste si pohnout. Přece jenom do vás střílí, jestli jste si toho nevšimli. Co oni než se vyrovnají, tak zdrhnou. Možná ne, hele. Pal. Ten chudák tady přebíjí. Střílejte. Bojujte do posledního muže. Přece jenom máme výhodu kopce. Je to národní garda. Když tady jsou ti fuzilíři, no. Hele, granátníci jdou na bodáky. Podle toho znaku nahoře na té čepici bych řekl, že jsou to Švýcaři. A těžko, jo. Tak já aspoň postřílej teďka, když na vás takhle stupině běží. Oh. No jasně, ještě dělá má do mě. Jo, jedni se prolomili, skvěle. To je ale ta milice, ne? Ne, to jsou ti lajti. Pryč! Se prolomil. Ale vzal jsem jich docela dost sebou. Tady 80. Generál to je nic, milice taky. Close defeat. Ale mám obavu, že jsem přišel o všechny ty jednotky tam. Mám takový neblahý pocit. Ne, tak všichni to přežili, super. A vemte si, oni přišli o 1006 mužů, zatímco já o 659. No tak jako u mě je to víc jak polovina, ale i tak jako bez 200 půlka. Aha. Tak nic no. Já jsem přišel všechno. Pápa, jednotky. Hele, Britové se tady vylodí. Možná. Si děláš prdel. Jo, oni tam nemůžou vejít, jo. To je hezký teda no. A když se Britové tady vylodili, tak by to bylo hezký. Mně by se to osobně líbilo. Tak o co jsem přišel, to tohle. Jo, tady je jenom ta, že tady stavím jenom tu. Tak, ještě
ještě tady? Na tyhle by se mi mohlo podařit. Co to je? Nějaká milánská. Jo, Sardinie. Aliance? Neakceptovatelné, no to jste hodní. Jo, já tu už teď nemám vůbec žádný spojence, jak se tak dívám, takže i Britové se na mě vypadli. Nebo že by se to neuložilo? Ne, to spíš, že se na mě vyprdli. To jste hodní, hoši. Tak já je zkusím nechat. Ale jako tahle armáda by se mi tady líbila, jako. Se dívejte. Mě štve tahle porážka, no a nedá se nic dělat. Jako mohl bych to načíst, že jo? Počkejte schválně, jo, jen tak jako. Pro zajímavost. Autosave. Aha, no tak. Schválně. Malá svíňárna. Já si stejně myslím, že to bude ta předchozí bitva. Ne, není. Aha, oni jsou na tom špatně. Zkusíme to přežít. Jdou na mě. Dobře, já když zkusím ustoupit. Jo, tam nedojdou. Je. Yeah. Výborně. Tak sorry, že jsem to načetl, ale... Ono přeci jenom takhle rychle přijít o armádu. Neříkám, že to budu načítat vždycky, ale tohle jako byl... dobře. To bylo blbý. Jo, já se nemůžu hýbat, když jsem sabotážovaný. Kam teď? Sem. Já vím, nebylo to košer. Kde je tohle? Dělat už to nebudu. Tak to řeknu. Dělat už to nebudu. To načítání. To je jenom prostě tohle, protože to byla demence. Já to radši uložím. Dostanu hate, ale fakt... Načítat už to nebudu. Tohle je poslední načtení. Měl jsem jedno načtení na kampaň, právě jsem ho provedl. Takže už mám smůlu. Jo, ti se tady to... Když jsou dělá husary. Můžeme jít na další. Zajímá mě, co vymyslí Britové tam. Nebo kam to vůbec ti Frantíci jdou. Ono to vypadá fakt, že, se chtějí vylodit. Oh. Oni se tam zase schovali a proč jako? Jsou svoji armádu lidi, teďka klidně přece krásně takhle můžu vlítnout na ně. Kdy tam nic nemají. Víte, co já to udělám. Jenom mě zajímá. Je Horácio Nelson. Haha. Kdyby se vylodili, tak by to bylo moc a moc hezký. Vy vlezte dovnitř. Ti ještě nejsou hotoví? Měli by být přece, ne? Na barracks ještě fakt nemám. Ale někde by tady měli být... nepojmenovaní... tady. Takže koho tu máme? Mickeyho první pěší. 18. druhý. A the Mr. G. The... sakra. The Mr. G. 18. druhý. Vlastně ty tam nemáš to E, pardon. Takhle.
Uložíme, protože jsme pojmenovali další jednotky. Prvali jste. Hele, autosave mě trošku zachránil krk. Ne. Takhle. To jsem právě nechtěl. To jsem přesně nechtěl, že jo. Nechápu, když tam do prči skliknu takhle, tak proč on jde takhle. Ale já si myslím, že oni dělají chybu, když přece ta armáda se zničí, když já dobiju, co to je, Bonn? To švýcarské město tam. Luzern. Tak můžeš jít jako inteligent. Děkuju. Já zkusím zautočit. Vezmu si sebou takhle, takhle a dělá. Ty vole, těch tady je, vidíte to? Ani nemůžu požadovat zdání se. To nevadí, já utočím. Battle of Luzern, 1792, Norbert Schroeder, au. Já si flákl skleničku do zubu. Znáte ten pocit. To načtení mě trochu mrzí, no, ale... Znáte mě. Norbert Schroeder, jeden z obyvatel Luzernu. Tak jako nějak, tak jako to rozmístili. Tak nějak jako, že... Tak nějak jako, jo. Dáme ty děla. Sem by to nebylo špatný. Takhle na kopeček. Píš takhle na kopeček. Jo, na těch děl moc. A nebo co tady? Krom toho, že nemám zase mapu. To spíš je to lepší tady. Ale dám sem rozhodně jednu pěchotu. Trefíte něco? Já vás začínám takhle. No a vy budete pochodovat jako předu. Vy rovnou si dejte kartáč. A začněte to čistit. Vy si tady stoupněte takhle do linie. Jo, oni tam nedostřeli. Tak sorry no. Tak a tíhle to budou prostě jenom čistě chránit. Kam jdou? Těch Švýcarů ale je, co? A mluví německy. A máte hezky červený kabáty, skoro vypadáte jako Britové. Skoro. Bez generála samozřejmě. Mimochodem jo, očividně generál může se sednout. Kam zdrháj? Nezdrhejte do psích náušnic. To zrychlím trochu. Oho, tam to mezi ně padlo. A každý dej to přežil, co? Jo, všichni se zvedli úplně suverénně. Ho, co se stalo, dělová koule? To nic. To neřešíme.
Tady má formace taky. Ještě víc kupředu. A Fantry Suisa Solezon. Už se tomu blížím. Bys to normálně, mám z toho chutí ty děla přemístit někam sem. Tak do toho nich pálit přímo kartáče. A on je to generálská jednotka, tak do nich. Když generál bude někde uprostřed, no. Tohle... Tady je generál. Švýcarský. Ho, jsem stále sebejistý, mám je přes sílu. 15-3, 15-1, jsem sebejistý. Se střílet někam sem. Ne. Sem. Přímo před pana generála. Třeba si rozmyslí tu svoji namistrovanost. Ještě ne. Takhle zhruba. Už. Tak ti to pročistili docela dost dobře. A generál nic, to padlo metr od něj. Generál nic. Do not give a shit. Tak a proč ti zůstaj na místě? Ti měli taky kupředu. Kamaráden něco. Unichsin, nebo co? To je tady čistí podrážku o mrtvolu, taky dobrý borec. Už? Už. Teda já nevím, abych si takhle v klidu nestal, kdyby takhle na mě někdo střílel. Já teda nežiju v 19. století, nebo teď, vlastně teď ještě v 18., ale... Tak jako... Tíkejte. Ještě jednu salvu a přesunu to, blíž. Už. Tak pozor. Ten tam furt sebejistě stojí, hm? Hm, tak jo no. A co takhle? Když vám ještě střídeme do boku. Už jsou ready, výborně. Hele, už se dávají do pohybu. Tak je po koste. Mí stateční muži. Vidíte vlastně co? No měli by. Oj. To generála. On je přece jenom docela dost. Neumíte utíkat, hm? To se mi ale nelíbí. To má být za masivní útok, jako to je nějaká ruská taktika toto. Fresh stále.
tam ještě nejsou. Takhle. Ale prdlajs. Teď ti by netrefili z téhle vzdálenosti. Ani tu stodolu. Možná. Už se vzdejte, proboha. Výborně. Ještě vystřelte po nich. Jo. Tam odletěl chudák. Ještě pronásledujte, až se nevrátí. Oj. Já, oni to udržujou. Dívejte se na ně. Na chlapíky. Také pronásledujte. Abych nedopadl jako Ulda, ale no, snadné. Ono přeci jenom. Je to, není to Black Watch, jsou to Armored Citizenry, tak já doufám, že... Hele, generál někam zdrhal. Naber nějaký killy. Když se přesunou ty dělat, jo, tak je po bitvě. To je taky toto. Ale ten generál zdrhá, mám pocit. Tak je na tom můj, very tired. Si neutíkaj před těma dělama, který se s šnečím tempem blíží. Žeňte. Už se nevrátí ani jedna z těchto dvou jednotek, jak je to v pohodě. Tam jsou konečně. No haleluja. Jo, vybaně. Sejměte generála. Výborně. No, Shredder, teď už nejseš tak statečnej, co? Teď už tam nestojíš jak dement. Mě napadá, nebudu asi střílet. Tak to pročistěte těm kartáčem. Doufám, že to stihnete aspoň. To chci vidět. Hoši. Taková nemilé překvapení. Teda možná. Tak je jich 213, jo. Schválně. Už jich je jenom 185. A město je naše. Heroic Victory. Jo, invaze, no. To je jedna z věcí, co se Napoleonovi moc nepovedla. Faccione! 105 mužů ztraceno. Liberate. Máme tu milici. No, a tohle by mělo být ztraceno, ne? Jsme spojenci, výborně, to je přesně to, co jsem potřeboval. To je přesně to, co jsem chtěl.
Já doufám, že tady tahle armáda zaplakala a je ztracena. Milice pojmenovat nebudu, ale zautočím sem. Tak ještě ne. Zůstaneme tam raději. Přemýšlím, jestli mám ukončit ještě jedno kolo. Jo, hele. Já se pokusím nějak vrátit. Jak takhle. Uložíme to. Dám ještě jedno kolo. Oh shit. Koni už začínají do toho, no, tvrdě. Velká Británie mi vyhlásila válku. Jsou hodní kluci. Ne, ale nikdo se k ním nepřipojil, a mě se připojili Švýcaři, super. No jo, jenže, takže aspoň vinka mám. Nizozemsko mi vyhlásilo válku, no já mám radost. Ještě někdo mi vyhlásil válku. Hele, republikáni, nechcete se spojit prostě. Že bychom prostě jednoduše se spojili a... a vyřešili to. Prusové se přidali na nepřátelskou stranu, no já mám radost, ty vole. Já mám takový pocit, že ono přece jenom jak je to za ty republikány, za ty royalisty, tak ta hra neustále počítá, že jsem republikán, že jsem císař. Takže mi teďka postupně všichni vyhlásí válku, no to mám radost. Tohle se mi nelíbí, mám pocit, že Bordeaux je ztraceno. Dobře, s Bordeaux už nepočítám. Rovno tady začnu stavět jednotky. Se by to chtělo vyřídit Stuttgart. To mám ale radost, normálně všichni mi vyhlásí válku. Ti jsou tady taky hodně blízko toho. Takže Okán jsem taky tak nějak přišel. No i když to bych možná mohl dát, ono toho tam moc není, co tam je? Jízda, Shezairs. Shezairs. A já mám milici a nějakou domobranu. To nestihnu rekrutovat. Ale prostě Britové, vyhlásili jsme ti válku, vole. Co mám radost. Protektorát. Co by mi mohl dát? Technologie. Toto. Ale já ti dám toto. A ty mi dej toto. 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 Neakceptovatelné. Dobře, tak jinak. Technologie. Dejte mi toto za toto. Výborně. Mám to vyzkoumaný, tím pádem můžu začít zkoumat. Toto pracovní podmínky pracujících. Nebo ne, spíš toto. Tu musím vyřídit tyhle blbečky. Naštěstí Španělé se do mě jako moc nedrbou, když mi vyhlásili válku. Hele, Rusové. Aha, Request peace. Urážka, jo. Ty vole, nauč se mluvit, kámo. Alianci. A dávám Farad Advance. Tak ne, no. Sorry.
Dánové, co vy na to? Request Alliance. Ne. Ale Habsburská monarchie. Nemůžu. Jo, oni jsou taky, Habsburkové jsou taky se všema kamarádi. Poláci by možná. Ne, ti jsou spojenci s Otomanama. Co ta Sardinie? Nemůžu. Sraní Nizozemci, ty vole. Nicméně vyklepu Stuttgart. Ztratím Bordeaux. Budu bojovat o Kán. No bude to ještě zajímavý, hodně zajímavý. To teda jo.